Betlémská krajina, pane. Až sleze sníh, bude i sněhová slepota fůč. Tráva bude zase zelená. Lesy budou jako naše ztracené moře v Livlandu. Ani domů se nemůžeme vrátit. Umřít. Nádherná věc být mrtvý. Jsme přeci Garajové. Oficírská ruleta. Šance 1:6. Zkuste si to. Taková zachovadilost. Postav se rovně, nebo tě šlehnu, ty čuně ožralý. Nádherná věc být trop. Den wir fahren gegen England. Počkej! Taky na tebe dojde, ty kurvo! Udavačko! Danke, mein Herr. Das ist ehrenloses Volk. Pane barone, volá Klajpeda. Ohotež kojc memel. Nerozumím ani slovo, asi je to ugrofinsky. Máte to u mě v kanceláři. Co se stalo? Prší do sněhu. To je konec. Pojď ke mně, Ardo. Dostanu tě z toho. Jako tenkrát o Vánocích. Nech mě, už je pozdě. Třeba mě i odkopně, ale neber si ty prášky, prosím. Nepij, Arno. Jdi spát. Hotovo. Odveď ji na pokoj. Je těhotná. Ale co z toho vzejde, bude čisté. Naděje do budoucna, pane komisaři. Víc toho asi nevím. Taky to ohlásila sama, než se sesypala. Ale my ho dostaneme. Mami, já mám žíst. Vydrž to. Co tady řepíš? Hej ty, stavej! Lahoda. Dejte je do řady. Jméno. Jméno. Další. Tepku. Tepku. Další. Zabavuje se. Válečná koří. Kom, kom, kom. Máme. Skládalová Helga. Dorli. To je omyl. Esisácká matrace. To dítě má vodní. I pokřtěný je to německy, viď? Najda. Tak boží mlíny melou. Thank you.
dopřejme jí to, Turko. Steigen! Nein! Du wirst es dir ja wegen dem Raum.